Milí spoluevropané, zdravím vás z Kostelce nad Černými lesy z malého městečka v srdci Evropy. Pokud někoho překvapilo oslovení, tak jen dodávám. Jsme v Evropské unii, jsme v Evropě, jsme Evropané. Nezáleží na tom, jestli jsme zaměstnanci, politici nebo podnikatelé. Evropská unie ovlivňuje naše životy v podstatě každý den. Ať už soukromně cestujeme, obchodujeme s okolními státy, nebo studenti navštěvují evropské školy. Také přímo zde v našem městě vidíme na banerech logo Evropské unie. A tím se dovídáme, že na projekty základní školy, mateřské školy i na kanalizaci šly peníze Evropské unie. Evropa by pro nás neměla být nějaký zlý Brusel nebo vzdálení úředníci. Evropa nejsou oni. Evropa jsme my. Proto bychom rozhodování o Evropské unii neměli nechat jenom na politicích v jednacích síních. Bavme se o Evropě se sousedy, se známými, bavme se s nimi u piva i na sociálních sítích. A využijme také možnost diskuze s odborníky. A můžeme začít zde v Kostelci nad Černými lesy v úterý 22. září v 18 hodin v jednací síni městského úřadu. Mám zde portrét Marie Terezie Savojské, mecenášky našeho města, která žila v 18. století. S ohledem na to, co dobrého vykonala pro město Kostelec nad Černými lesy, na ně s úctou vzpomínáme dodnes. A já věřím i doufám, že naši vnuci a pravnuci budou v dobrém vzpomínat i na nás. Přijďte, těšíme se na vás. Na otázku euro v Česku budeme společně hledat odpověď.